Dobrý den, jmenuji se Tomáš ze společnosti Swisspack a v tomto videu bych vám rád představil, jaké obaly vyrábíme na cereálie, granule, těstoviny, rýži nebo například na ovesnou kaši. Prvním typem obalu, který vyrábíme, je stojací sáček, který má spodní sklad. Může být ve variantě potisknuté nebo ve variantě ze skladových zásob. Může být vybaven uzavíratelným zipem nebo bez uzavíratelného zipu. Může mít výsek pro snadné otevření, může mít průhledová okénka. Může a nemusí mít metalickou vrstvu uvnitř. To je opět příklad stojacího sáčku, tentokrát ve variantě bez uzavíratelného zipu. Má však výsek pro snadné otevření. Všechny naše obaly, vyrobené na zakázku s vlastním potiskem, jsou potisknuté technologií hlubotisku. Můžeme tisknout až do počtu 9 barev. Sáček s bočními sklady nemůže být vybaven uzavíratelným zipem z důvodu jeho konstrukce. Může mít průhledová okénka, může a nemusí mít odplňovací ventil. Sáček s plochým dnem může být vybaven uzavíratelným zipem, nemusí mít také uzavíratelný zip, může a nemusí mít průhledová okénka. Pro větší balení a větší hmotnosti může být vyseknut výsek pro snadné držení a nošení. Pro balení rýže můžeme nabídnout sáčky s bočními sklady s průhledovým okénkem. Tyto sáčky jsou nově demetalizované, což znamená, že mají metalickou vrstvu, ale mají zároveň i průhledové okénko. Pokud máte jakékoliv jiné dotazy ohledně našich obalů, neváhejte nás kontaktovat na naší mailové adrese.